A ne každá banka samozřejmě vezme ten příjem z toho daňového přiznání stejně. Daňový základ 200 tisíc, ano. Tak mu třeba vypočtou příjem, dejme tomu 15 tisíc měsíčně. Ale jsou banky, které třeba ten přepočet udělají na 35 tisíc měsíčně. Pokud někdo optimalizuje, až to přeoptimalizuje, tak vlastně banka mu nemusí nabídnout vůbec žádné financování. To se bohužel často stává, tenhle případ. Mm-hmm. Mám klienty, kteří třeba i klienty, se kterými jako spolupracují dlouhodobě, že opravdu třeba oni mají nějaký záměr a chtějí financovat nemovitost, tak si samozřejmě ty kroky jasně stanovíme, jak třeba má vypadat to daňové přiznání příští rok. Mm-hmm. Ale jsou klienti, kteří, nebo stalo se mi to častokrát, že opravdu ty klienti mě neposlechli, to daňové přiznání si udělali samozřejmě podle sebe a nebylo z toho samozřejmě zase nic. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, vítej u dalšího natáčení podcastu o nemovitostech Adam Vojnár Podcast. A záznam tohohle podcastu je možné shlednout na YouTube Adam Vojnár Anglie, na Spotify, na Soundcloudu, iTunes a nebo na webové stránce bohatydikyrealitam.cz. Mým dnešním hostem je Alex Jedlička. Alex je hypoteční poradce a dneska se budeme hodně bavit o tom, jak člověk, který žije v zahraničí, je to Čech, žijící v zahraničí, třeba v Británii, ve Spojených státech nebo někde jinde, si může koupit nemovitost na hypotéku tady v České republice. Alexi, já tě tady vítám dneska. Ahoj, Ademe, děkuji za pozvání. Alexi, jak je to s těma hypotékama, kdy jsi k tomu dostal vůbec, jak dlouho to děláš? Tak hypotéky já dělám zhruba nějaký 3 roky celkově. Možná si třeba někdo bude říkat, že to je krátká doba, někdo třeba, že to stačí. Já v podstatě teda jsem začínal asi před 5 lety ve financích celkově. Já jsem předtím vlastně hrál volejbal profesionálně. Aha. Tam samozřejmě přišlo nějaké zranění, takže ten můj sen, ten naivní sen, že teda budu celý život vydělávat volejbalem, se rozplynul. Takže já jsem začal dělat ve financích v jedné nejmenované multilevelové firmě. Mhm. Půjdeme teda z německé, to asi každý si pod tím představí své. Naučil ses tam hodně v tom multilevelu? Já bych řekl, že jsem se to naučil opravdu ten základ toho obchodu. Ano. Že jsem se naučil opravdu, jako, jak to funguje, s tím, že samozřejmě nevydržel jsem tam dlouho, byl jsem tam zhruba nějaký 2 roky. Mm-hmm. Kdy v podstatě potom jsem si řekl, že tam byl vlastně důraz hlavně na kvantitu, než na tu kvalitu. Tak proto jsem samozřejmě se rozhodl, že budu dělat sám na sebe. A v té době vlastně ty hypotéky tak nějak začaly jako, nebo byly na vzestupu. Takže jsem si řekl, že je to taková slabina na tom trhu, že moc lidí, kteří jako ty hypotéky dělali dobře, třeba není. Mm-hmm. A v tom multilevelu vlastně nebyl nikdo, kdo by ty hypotéky dělal, tam to bylo prostý slovo. Jak tak, to? Co se tam řešilo hlavně v tom multilevelu? Tak samozřejmě tam byl důraz fakt, jak jsem říkal, na tu kvantitu a spíš se tam řešili jako životní pojištění. Jo, takže přijdu k vám domů, vytáhněte svoje šanony, archy přesně tak, a já vám všecko předělám. Přesně tak, tak to vypadalo. Takže tím jsi prostě prošel tím nákupem, to si, nebo nenákupem, ale tady tím tvrdým prodejem, že možná asi nešlo ani tak o ty požadavky toho zákazníka, ale spíš prodat. Tak. Jo? Tak a to se ti nelíbilo, tak si odtamtud odešel. To se mi nelíbilo, já jsem to neviděl tu dlouhodobost, jo, tu udržitelnost. Takže to se mi nelíbilo a v podstatě ti v tom multilevelu to funguje tak, že samozřejmě tam máš nějakého vedoucího, který je nad tebou a stará se o tebe. Já jsem teda měl super chlapa, je to frajer podle mě, ale ty lidi okolo podle mě prostě jsou jako zaslepení, opravdu jedou jenom ten prodej, jo, a ta kvalita tam prostě jako není. A já jsem jako začal postupem času si uvědomovat, že jako už jako chci být znalostma někde jinde, tak proto jsem volil tu cestu prostě kam jinam. Mm-hmm. Připravoval ses na to nějak, co se týká toho hypotéčního poradce, anebo tam se začal učit ode dne jedna, prostě všecko no, po já jsem vlastně byl tak jako hozený do vody, takže jsem musel plavat sám, ale potom postupem času jsem našel lidi, kteří samozřejmě byli na tom tím, jak bych to řekl, tím postojem ke všemu asi stejně jako já. A vlastně mě se pod křídla vzala jedna paní, která dělala 10 let ředitelku v bance. Mm-hmm. Takže od ní jsem chytl hodně zkušeností. Mm-hmm. Jo, tam v podstatě jako jsem se začal učit opravdu, bych řekl, to řemeslo, který teďka dělám. Jak dlouho jsi hrál volejbal? Jak dlouho jsi tomu vlastně věnoval celkově? No, volejbal jsem hrál nějaký 10 let.
A je tam možnost v tom volejbale vůbec tím nějak žít? A jsou tam takové peníze, že člověk dokáže z toho normálně žít nebo přežívat? Mm-hmm. A nebo musí mít k tomu ještě nějakou jinou práci? Mm-hmm. No to je zajímavá otázka. Jako zase na druhou stranu, to záleží asi na tom, kolik těch peněz člověk potřebuje k životu. Jo. Takže to není jako... úplně dobrý začátek. Ono záleží. Jako v Česku si myslím, že ten volejbal není moc dobře placený, ale samozřejmě ty vyšší ligy, Polsko, Itálie, tak tam určitě už je to zajímavější. Jo, takže samozřejmě jsou i hráči, kteří třeba hráli v Itálii, hráli v Polsku a teď hrajou v Česku, nebo jsou teď zahraniční, tak ty si myslím, že se dokážou třeba dostat třeba na 100 000 měsíčně. Ale jsou pak hráči, kteří jsou třeba i výkonnostně jako stejně na tom dobře jako ti zahraniční, ale dostávají třeba jen 20 000. Takový je rozdíl mezi tím tou Českou republikou a zahraničím. Je tam veliký rozdíl. Tak na druhou stranu si myslím, že já jsem taky hrál sport, já jsem dělal hokej a hrál jsem ho asi 10 roku. Mm-hmm. A říkal jsem si taky, že samozřejmě, že tím budu vydělávat, že tím budu žít, že to je vlastně tak v 15 letech člověk si říká, že to je vlastně všecko, co dělá, tak je jenom ten hokej a nic jiného neexistuje, takže ani neuvažuje, takže by byla jiná alternativa. A v nějakých 20-19 letech se mi úplně rozplynul sen. Ale na druhou stranu musím říct, že jsem za to aj rád, protože dneska už jsem ve věku, kdy profesionální sportovci už dávno končí. Dneska už, když se podívám na to, v kolika letech průměrně profesionál končí, je to 35-36 let. A copak, v tomhle věku se potom těžko učí něco úplně nového, co člověk nikdy nedělal. Je to lepší zažít ve 20 než ve 35. To je pravda. A ještě k tomu teďka vezmu zhuntované třeba tělo a zdraví a tak. Já dneska ještě pořád, co dělám, tak to je, že jsem tam několikrát do roka, musím vyhledat nějakého nového specialistu, protože se objeví nějaká zase věc, nějaký blok z těch dob, kdy jsem hrával ten hokej a už je to strašně dlouho, co ho prostě nehraju a pořád se objevují takové zranění. Jako. Chápu, no. Takových lidí já znám třeba hodně, jo, kteří skončí a pak najednou přijde ta doba, kdy oni neví, co dělat. Ano. Jo, takže často oni třeba v tom volejbale se stávají trenéry. Zůstávají u toho řemesla, ale ne každému jde ten, to jde, že jo, trénovat mužstvo. I když třeba hrál na špičce a najednou má být trenérem, ne každý je prostě to je, dobrý to je trenér. Pravda, no. Jo? A hlavně, jestli se tím dá vůbec uživit, jo? Nevím. Nevíme. Dobře, zpět k hypotékám. Děláš asi, to, asi dá. Děláš to 3 roky, baví tě to, budeš tam dělat ještě nějakou dobu, tady tyhle věci. Já musím říct, že opravdu ty hypotéky mě naplňují, protože možná se člověk řekne, že třeba ta hypotéka je vždycky stejná, ale vůbec to tak není. Každý klient je úplně jiný, každý klient má jinou situaci. A jsou často klienti, kteří samozřejmě tu situaci mají tak jako zamotanou, kdy třeba ta metodika té banky úplně nekoresponduje s tím, co ten klient třeba chce, jo, nebo jakou si tu situaci má a je potřeba prostě zapojovat ty buňky mozkový a vymýšlet ten případ. Každá banka je prostě úplně jiná a každý požadavek klienta je úplně jiný. Já bych řekl, že jako banky obecně, oni ty metodiky mají velice podobný, ale samozřejmě v rámci konkurence tak každá banka umí něco. Co můžeš vysvětlit posluchači, co znamená, že každá banka umí něco, protože třeba like si řekne, jdu do banky a vemu si hypotéku a tím to hasne. Jako neví, co to je něco, tak, jak to rozlišovat. Jsou třeba lidé, kteří jsou zaměstnaní, mají tedy příjmy ze závislé činnosti a jsou třeba lidé, kteří podnikají, jsou to buď živnostníci, nebo jsou to právnice, nebo jsou to ve fyzické osoby jako podnikatelé, právnické osoby, jo, tedy firmy. A samozřejmě každá banka, nebo ne každá banka umí zafinancovat například toho živnostníka. Ne každá banka umí zafinancovat stejně, nebo když bych to řekl možná blbě, každá banka má jiný přepočet té výše příjmu. Jo. To znamená prostě příjem je jeden, životní příběh toho člověka je jenom jeden, ale každá banka si z toho příběhu vezme úplně něco jiného. Řekl bych to tak, že třeba, když dám příklad, člověk, který je živnostník, má, dejme tomu, každý rok vlastně podávat daňové přiznání. To je vlastně směrodatný údaj, ze kterého ta banka vychází při počtu toho příjmu klienta. Ano. Jo? A ne, každá banka samozřejmě vezme ten příjem z toho daňového přiznání stejně. Některá banka, například klientovi, který bude mít, dejme tomu, daňový základ 200 tisíc, tak mu třeba vypočte tou příjem, dejme tomu, 15 tisíc měsíčně. Ale jsou banky, které třeba ten přepočet udělají na 35 tisíc měsíčně. Aha, prostě vykouzli úplně jiné číslo, i když ten člověk vlastně vydělává pořád stejně. Každá banka se na to dívá jinak. Samozřejmě to daňové přiznání je
častokrát optimalizované, že jo, to si budeme, každý jasně. podnikatel optimalizuje. Ano, ano, ano. Ale nemělo by se, je to tak, funguje to, já jsem třeba na to hodně narážel, když jsem si bral hypotéky, že člověk musí zaplatit něco na těch daních, mm-hmm. ideálně více než méně, mm-hmm. aby potom mohl přijít a říct, podívejte se banko, tady mám takové příjmy a oni řeknou, dáme vám proto lepší hypotéku, nebo mám větší možnost výběru z více bank mm-hmm. a můžu si vzít dražší nemovitost, která víc vydělává. Jinými slovy jsem chtěl říct to, že... Dá se koupit investiční nemovitost, i když žijete v zahraničí, i když vyděláváte peníze v jiné měně. Dá se koupit investiční nemovitost na dálku, i když žijete a vyděláváte v zahraničí, proto jsem založil tyto VIP realitní služby. Můžete žít dlouhodobě třeba v Londýně, Singapuru, Hongkongu, nebo třeba ve Vancouveru, New Yorku, anebo Chicago, anebo někde tady v Evropě, to je úplně jedno kde. Pomohu vám investovat doma v České republice a koupit nemovitost na hypotéku. Není proto nutné mít naspořené miliony. Chcete další zdroj příjmu, anebo odejít do důchodu o něco dříve, než je plánovaný normální důchodový věk. Anebo prostě chcete jenom něco vlastnit tady v České republice, protože odsaď pocházíte. Já to znám, já jsem dlouhodobě žil ve Velké Británii a přišel jsem na to, že v České republice je systém daleko složitější než tam a není tak nastavený jako ve vyspělých zahraničních státech, jako je třeba Velká Británie nebo někde jinde, kde se dá investovat jednodušeji. Tady je to složitější a proto jsem založil tyto VIP realitní služby. Kontaktujte mě na webu bohatydikyrealitam.cz bohatydikyrealitam.cz, kde si můžete dočíst vše o těchto VIP realitních službách, jak to celé funguje. Pokud někdo optimalizuje, až to přeoptimalizuje, tak vlastně banka mu nemusí nabídnout vůbec žádné financování. To se bohužel často stává, tenhle případ. Mm-hmm. Mám klienty, kteří třeba i klienty, se kterými jako spolupracují dlouhodobě, že opravdu třeba oni mají nějaký záměr a chtějí financovat nemovitost, tak si samozřejmě ty kroky jasně stanovíme, jak třeba má vypadat to další přiznání příští rok. Mm-hmm. Ale jsou klienti, kteří, nebo stalo se mi to častokrát, že opravdu ty klienti mě neposlechli, to daňové přiznání si udělali samozřejmě podle sebe a nebylo z toho samozřejmě zase nic. Jo, protože tam nejsou ty příjmy tak. A ten klient se bojí toho, že bude platit vysoké daně, tak tam ty příjmy schovat co nejvíc je možné samozřejmě. Jo, samozřejmě prostě ta daň je fakt jako daň. Ano. Člověk za to musí odvíct nějakou daň, aby samozřejmě něco měl. Mm-hmm. Na druhou stranu, pokud si koupím investiční nemovitost, která je schopná jít na ceně třeba o 1 000 000 korun nahoru během několika let, mm-hmm. pořád je lepší zaplatit několik desítek tisíc na dani, abych tuhle nemovitost dostal, která mi vygeneruje třeba 1 000 000. Určitě, souhlasím s tebou. Jo. Ale ono to bolí na začátku, protože člověk ty peníze nevidí. To je pravda, no. Řešil jsi někdy teďka nedávno, protože tenhle ten podcast, tohle vysílání se hodně teďka bude točit kolem hypotéky ze zahraničí, to znamená mm-hmm. Čech žijící v zahraničí. Mm-hmm. Ty jsi teďka nedávno něco takového řešil, takovou mm-hmm. hypotéku? Tak já už to řeším dlouhodobě, tyhle ty klienty, protože samozřejmě ta poptávka těch klientů tady je. Ty máš možná na mysli teďka vlastně, co jsi říkal v úvodu, klient tedy, který žije v zahraničí, ano. A je to občan České republiky. Přesně tak. Uhum. Tak samozřejmě tady u těch klientů většinou, když je to občan České republiky, tak není problém s poskytnutím toho úvěru. Samozřejmě záleží na příjmu nebo na typu příjmu toho klienta. Typu příjmu myslíš, že si to je ze závislé činnosti nebo... Přesně tak, nebo z podnikání. Podnikání. S tím příjmem z podnikání je většinou problém. Tam samozřejmě, nebo takhle, s příjmem z podnikání zahraničí. Ze zahraničí. Ano. Tam samozřejmě obecně banky to neberou. Mm-hmm. Jo, jsou samozřejmě banky, které můžou akceptovat ten příjem, ale většinou je to ze zemí, které jsou samozřejmě jakoby vedle nás, takže Německo, Rakousko, Slovensko, dá se to akceptovat. Jo, ten příjem z podnikání. Ten příjem z podnikání. Samozřejmě pokud jsou to země, které jsou třeba dál, třeba ta Británie, tak tam je to potom samozřejmě těžký. Jako nebo těžký. Spojené státy, nebo někde v Ázii, tak to je problém. Tak. No, samozřejmě pokud je to závislé činnosti, tak tam problém není, pokud ten zaměstnavatel tomu klientovi, který si žádá o ten úvěr, potvrdí potvrzení o příjmu. Mm-hmm. A v podstatě ta mzda, která mu chodí, tak mu chodí na účet, buď mu to chodí na účet v té dané měně v té zemi, kde on jako pracuje,
anebo mu to chodí semka do České republiky naučit to vlastně v České bance. Je něco lepšího nebo horšího pro tu banku? Je něco, co by člověk, který žije v zahraničí a uvažuje o tom, že bude investovat tady v České republice, měl udělat ještě předtím, než kontaktuje hypotečního poradce? To znamená připravit se na to nějak, že si nechá, pokud je to možné samozřejmě, což většinou není, si myslím, nechat třeba peníze posílat na český účet ze zahraničí, jestli to pomůže od toho zaměstnavatele, myslíš? Mm-hmm. Možná, já bych to ještě možná změnil, ty se ptal, co jako udělal vlastně, než kontaktuje toho poradce hypotečního, tak já bych spíš právě udělal tu variantu, že pokud člověk vůbec o tom přemýšlí, tak právě ať nejprve kontaktuje toho hypotečního poradce, ať si stanoví ty cíle, který on chce, ten klient, a v podstatě proberou tu aktuální situaci, jakou má, a po případě, že ta situace nevyhovuje těm podmínkám k poskytnutí toho úvěru, tak samozřejmě ať to s tím hypotečním poradcem probere a nastaví si samozřejmě nějaké podmínky, které je potřeba dodržet, aby ten úvěr samozřejmě potom mohl být poskytnut. Mm-hmm. A jsou nějaké země, ze kterých je jednodušší získat to financování, to znamená třeba, jak jsi zmínil, už země, které jsou kolem České republiky, to Německo, to Rakousko, Slovensko, a naopak, které jsou více problematické, které třeba banky prostě nechtějí dělat v žádném případě. Mm-hmm. Tak určitě existuje seznam rizikových zemí, v podstatě ze kterých ten příjem nebo vůbec celkově ty klienty ta banka nechce zafinancovat. Jaké jo, tyhle země třeba může být? Jsou to například ty rozvojové země, jsou to třeba země v Africe, Uganda, Kongo a tak dále. Mm-hmm. Jo, a samozřejmě jsou to země, ze kterých je obecně známo, že jsou spojené třeba s financováním terorismu. Ano, ano. Takže tam je prostě problém, a když tam je našinec a chce si koupit nemovitost na hypotéku tady v České republice, tak bude mít zřejmě velkou potíž tady v tomhle. Samozřejmě je dobré, že to je občan ČR, ale pokud ty příjmy jsou, nebo ty jeho hlavní a jediné příjmy jsou z té země, tak ano. Je to samozřejmě problém. Mm-hmm. Jo, to je problém. Samozřejmě může klient i mít i nějaké vedlejší příjmy, ale většinou samozřejmě ty vedlejší příjmy se nedají započítat, pokud ten klient ty hlavní příjmy nemá třeba tady v České republice. Jasně. Jo. A jak je to potom s prokazováním toho příjmu? Dejme tomu teďka, že protože kolem té České republiky přece jenom žije v zahraničí těch Čechů asi nejvíc, nebo tam vydělávají peníze, když třeba žijou na pohraničí. Německo, Rakousko. Tak řekněme, že takový člověk chce hypotéku někde v České republice, pracuje třeba v tom Německu nebo v Rakousku, tak jaké příjmy on musí vlastně, nebo jakým způsobem ukáže, kolik vydělává? Tak samozřejmě v první řadě možná ještě u tohohle z toho záleží na tom, v jaké měně ten klient ty příjmy dostává. No. V eurech třeba, protože přece jenom je to samozřejmě, tak v eurech nejčastěji, ano. Ale jsou samozřejmě jakoby jenom je pár měn, které ty banky akceptujou. Většinou je to samozřejmě euro, protože to samozřejmě žijeme v eurozóně. Jasně. Potom americký dolar, švýcarský frank, libra, jo, a to jsou takové nejzákladnější měny, které ty banky akceptujou. Samozřejmě je potřeba počítat, pokud klient žádá o tu hypotéku, je potřeba počítat s tím, že většina bank dělají přepočet toho kvůli kurzovému riziku. Jo. To znamená, že vlastně oni vezmou ten příjem, oni ho v podstatě vynásobí tím aktuálním kurzem, který je na České národní bance, té dané měny, a pak ten příjem pokrátí krát 0,85 většinou. No, je to v podstatě kvůli tomu, že ta měna může poklesnout, takže nějakých 15% tam odečtou. To znamená, že když vydělávám 1000 eur čistého, a tak ta banka to přepočítá, že to je 850 a takhle se prostě na to dívá. Tak zhruba. Samozřejmě jsou banky, které to nedělají. Ano, ano. Jo, jsou banky, které to nedělají, nebo minimálně se tam nějak dá domluvit. Mhm. Jo. Dobře, takže není všechno ztracené. Není všechno ztracené, tak. Stačí na prokázání toho příjmu výplatní páska, pracovní smlouva, výpis z účtu? Jo, to je možná, co jsem ještě teda zapomněl říct, tak to prokázování samozřejmě standardně potvrzení o příjmu, potvrzené zaměstnavatelem a 6 posledních výpisů z účtu standardně se dodává. Takže výpis z účtu a potvrzení o příjmu potvrzené zaměstnavatelem, to znamená, že zaměstnavatel musí vydat speciální nějaký papír na to, kolik každá banka má svůj formulář,
Aha. Každá banka má svůj formulář, samozřejmě banky většinou už dneska ty formuláře dělají i v angličtině, takže není problém potom samozřejmě, když ten zaměstnavatel to potvrzuje, tak těm věcem rozumí většinou, protože jo. Ta angličtina je mezinárodní jazyk, takže to většinou ty lidi znají. Takže je na té bance, aby vydala nějaký tiskopis, který se tomu člověku pošle a on ho vypíše, zajde tak, se tak. S tím k zaměstnavateli, on tam dá na to ten razítko, pošle se to zpátky tak. A to je vlastně to potvrzení toho příjmu tím zaměstnavatelem. Tak, to samozřejmě není to jediná položka, která je potřeba, ano. Ale je to jedna z nejdůležitějších položek prokázání toho příjmu samozřejmě. Jo? Mhm. Ten zaměstnavatel tam samozřejmě většinou dává i číslo účtu, na který to zasílá, někteří zaměstnavatel ho nezdělují, samozřejmě z hlediska GDPR, ano. Ale potom samozřejmě těch 6 výpisů z účtu je důležitá, aby opravdu ta banka viděla, že tomu klientovi ty příjmy opravdu chodí. Jo. Samozřejmě je taky důležitý, jak jsem říkal, v jaké měně to chodí, a už jsem se setkal i s klienty, kteří třeba mají příjem z toho zahraničí a oni v podstatě mě řekli, že třeba opravdu ty příjmy chodí na český účet, ale my jsme potom zjistili záhy, že vlastně zaměstnavatel posílá peníze, bylo to vlastně v Číně, jo, a v podstatě zaměstnavatel posílal příjem na čínský účet v těch jejich tingtongách. A samozřejmě ten zaměstnanec si to posílal, potom přeposílal semka na účet český. Ano. Jo, ale to už banka neakceptuje, protože ten příjem na tento český účet už není od toho zaměstnavatele. Není od zaměstnavatele. Takže pro tu banku je důležité, aby viděla, že tam je to jméno toho zaměstnavatele a že ty peníze přišly na ten účet. Tak. Ono častokrát na těch výpisech z těch bank, které jsou zahraniční, nebývají ani třeba čísla účtu, ale bývají tam třeba jenom názvy těch plateb nebo názvy toho člověka, který to zaslal, název té firmy, ano. Která to zaslala. Ano. Tam je trošku možná výhoda z klienty, kteří třeba možná jsou třeba občani nebo nejsou občani České republiky a jsou třeba občani, dejme tomu Británii, a mají už hypotéku tam, mají tam nemovitost, kterou třeba jako zafinancovali nějakou bankou, a mají tam ty výdaje, tak častokrát samozřejmě ty výdaje třeba ty banky tady nevidí. Jo, a ani nejsou schopni vidět na tom výpisu z účtu. Takže tím pádem člověk, který žije v zahraničí, už tam má nějakou nemovitost, něco splácí, tak se v podstatě vyhne tomu tomu doporučení. Není to dobrá věc úplně se tomu takhle vyhýbat, je potřeba vždycky zhodnotit tu situaci, jestli ten člověk na to opravdu má. Samozřejmě. Ale častokrát ty lidi samozřejmě na to mají, ale prostě ty podmínky to nedovolují. Asi těžko někdo, kdo žije tady v Brně, si řekne, chci si vzít o jednu nemovitost navíc, ale už bych nespadal do těch podmínek DTI, DSTI, tak se odstěhuju do zahraničí, koupím si nemovitost tam no. A pak si zažádám o hypotéku tady. Takhle to asi nebude. Jo, ono obecně samozřejmě, když ten člověk není občan toho daného státu, tak má s tím poskytnutím úvěru většinou problém. Jo. Samozřejmě třeba u cizinců, teďka naopak, když to obrátím, že se bavíme vlastně o Češích, ano. Kteří pracují v zahraničí, tak u cizinců tady v Česku to není zas taky velký problém s poskytnutím toho úvěru. Samozřejmě je velká výhoda, že ten klient má příjem tady z České republiky. Ano. Jo, tak to ale může to být i cizinec, plus. Může to být i cizinec, třeba je to Brit, je to Němec, je to třeba i Australan, ať se nebavíme jenom o Evropské unii, žádá o hypotéku tady v České republice, ale žije tu a pracuje pro českého zaměstnavatele, tak se to dá vyřešit taky. Oni vlastně banky vlastně na tyhle klienty pohlíží tak, že v podstatě oni je rozlišují na rezidenty a nerezidenty. Ano. Jo? Rezident je člověk, který třeba tady má ten trvalý pobyt, má třeba občanství a má tady třeba příjem. Samozřejmě je potřeba splnit určité parametry tady těch podmínek. Jo, pokud třeba je to cizinec, ale má příjmy tady v Česku, tak některé banky ho třeba vezmou jako rezidenta. A s tím poskytnutím úvěru nemají problém, pokud tady má třeba i nějaký přechodný nebo dlouhodobý pobyt. Ano. Jo. A samozřejmě potom jsou případy, kdy třeba jsou manželé. Jeden z těch manželů je občan České republiky a druhý manžel je třeba Turek. Tomu, jo, paní bude Češka, pan Turek. A když jsou manželé, tak už automaticky některé banky vlastně akceptují toho druhého žadatele, toho Turka, jako občana ČR a není problém s poskytnutím. Kde ale asi to bude hodně složité, náročné, až skoro nemožné, bude asi cizinec žijící v zahraničí žádající o hypotéku České republice. Teď jsem to trošku úplně zamotal, ale... Tam je to samozřejmě problém, no. Tam to bude těžké, no. Tam, jako takhle,
ono v těch bankách obecně neexistuje žádný precedens, jo? Což znamená, že třeba jsou klienti, u kterých tady to financování vyjde, ale neznamená to, že to musí být u dalších klientů, jo? Kteří budou mít třeba úplně stejnou situaci, budou žít ve stejné zemi. Jo? Já jsem měl třeba Němce, kteří v podstatě byli oba občani Německa, neměli vlastně s Českou republikou vůbec nic společného, chtěli si tady koupit nemovitost a v podstatě měli příjem z Německa v eurech. A stejně nám tady ta banka vlastně dala úvěr na nákupy nemovitosti. Jo, protože oni tady vlastně měli rodiče, takže oni si chtěli koupit nemovitost tady v Česku. Komentovali jsme to tak, že prostě chtějí tady kupovat nemovitost, protože se chtějí starat o ty rodiče potom, až třeba budou starší. Jasně. Ale nějaký vztah s tou Českou republikou prostě byl. V podstatě jako by tady mají rodiče. Jo. Ale říkám, neměli příjmy, neměli občanství, nic a stejně to vyšlo. Je ten proces žádání o tu hypotéku složitější a delší, když ten člověk je Čech, žijící v zahraničí a žádá tady o hypotéku? Já si myslím, že jediný vlastně, co tam může zdržet ten proces celý, tak je v podstatě vystavení toho potvrzení o příjmu. Jo, protože častokrát samozřejmě ten zaměstnavatel, který to potvrzuje, třeba v té Británii, což jsme taky řešili, tak třeba ten klient, když vlastně pracuje v té Británii, tak ten zaměstnavatel to nezasílá, protože my vlastně potřebujeme originál toho potvrzení většinou. Takže všechno poštou. A on to posílá poštou, ale častokrát ty zaměstnavatele v tom zahraničí to nechcou posílat jako do zahraničí, takže oni to pošlou na nějakou adresu, kde ten klient tam má třeba nějaký bydliště přechodný, jo, protože tam pracuje, tak tam samozřejmě někde bydlí. A oni to pošlou nejdříve tam. A pokud ten klient vlastně si to tam nevyzvedne nebo tam má někoho známého, tak to musí zase ještě přeposlat semka do České republiky, takže ono to třeba někdy týden, dva zabere. Takže jo. Tohle je taková nejdelší nějaká věc, jak se to může natáhnout. To je nejdelší věc, ale samozřejmě dneska už je tady 21. století, takže máme tady telefony, že jo, skeny, takže samozřejmě když pošle sken, tak to velice urychlí práci. Jo. Takže urychlí to práci třeba tobě, ne, ale určitě. Ta hypotéka se ještě neschválí, protože oni potřebují ten originál. Jsou banky, které schválí i na základě toho skenu. Opravdu. No, samozřejmě pokud by to bylo tak, ono většinou teda takhle, protože my samozřejmě jakožto hypoteční specialisti, když prostě děláme ty úvěry, děláme ty objemy, tak samozřejmě ty bankéři nás znají, mají s náma ty dlouhodobé zkušenosti, takže je tam prostě nějaká zájemná důvěra. Pokud stalo se mi, že pokud ten klient tam donesl sám třeba takhle v kopii ve skenu, tak mu to neakceptovali, chtěli originál. Ano. No. A potom, co se týká toho podpisu přímo na té hypotéce, tak ten podpis musí být ověřený. Ty banky chtějí prostě všechny mít ověřený podpis. Tak standardně úvěrová smlouva ta ověřená být nemusí. Jo, úvěrová smlouva nemusí, ale samozřejmě záleží potom, jestli ty klienti, kteří si tu nemovitost tady kupují, tak jestli jsou ochotní nebo mají ten čas dojet sem do té republiky, aby to tady podepsali v té bance. Samozřejmě už jsem řešil například i případ, kdy jsme to podepisovali nebo kdy to klienti podepisovali na ambasádě. Jo, protože samozřejmě už se teda stalo i, že si to podepisoval někde v zahraničí a oni si šli ověřit jako tu zástavní smlouvu vlastně k notáři, ale k notáři, který byl tam u nich, samozřejmě. A tam je problém, že vlastně ten notář to neověří podle českého práva. Ano. Jo, je to potřeba ověřit na ambasádě, protože tam je člověk, který vlastně to ověří podle toho. Ambasáda českého... je vlastně české území v zahraničí. Přesně tak. Takže to platí, jako by to bylo v České republice. Oni tam mají vlastně ověřovací listinu, samozřejmě, že jo, která je dohledatelná. Takže v tom zahraničí se dá vlastně vyřešit ta hypotéka. Když by banka chtěla ověřený podpis, tak se to dá vyřešit na ambasádě. Dá, a když jde potom o převod toho majetku, té nemovitosti, kde se to potom posílá na katastr, ta smlouva, tak tam se to musí ověřovat na té ambasádě 100%, že jo, asi. Taky všechno. Jo, samozřejmě. A nebo by člověk musel přijet tu a udělat to všechno najednou. Tam je potom teda samozřejmě ještě jedna věc, se kterou člověk musí počítat a je potřeba počítat s tím i vlastně, když třeba se dělají ty kupní smlouvy, aby tam seděly všechny termíny. Tak pokud vlastně klient třeba podepisuje na ambasádě nebo podepisuje třeba na základě plné moci, jo, mezi tím je hrozně velký rozdíl, jo. Když tady má někoho, kdo to podepisuje na základě plné moci, ano. Tak samozřejmě nedá se tam čerpat vlastně takzvaně na návrh na vklad. Nikdy, jo. Což znamená možná, nevím, jestli posluchači ví, co to znamená. Můžeme vysvětlit. Můžu vysvětlit. Tak samozřejmě, pokud dneska vlastně si kupujete nemovitost a banka vám financuje hypotékou, tak vy v podstatě si můžete zvolit, jestli chcete čerpat takzvaný na návrh na vklad, tedy po podání vlastně zástavní smlouvy,
na katastr nemovitostí. Ano. A vlastně oraženým tím razítkem. Ano. A když to vlastně donesete zpátky do banky, tak banka vám na základě toho vyčerpá peníze. Uh-huh. No. Standardně samozřejmě se čerpá až po zápisu toho zástavního práva, uh-huh. které vlastně se zapisuje až 21. den nebo 22. den, protože je tam takzvaně ochranná lhůta, která je stanovena zákonem. Uh-huh. Uh-huh. Dobře. Jo. Takže mezi tím rozdíl. Když to je teda na ten... A pokud je to na v podstatě plnou moc, na plnou moc, ano. Tak se nedá čerpat na ten návrh na vklad. Musí se čekat. Jo. Už se mi stalo, že i klienti měli odsouhlasenou nějakou dobu čerpání v té kupní smlouvě, kdy musí být uhrazeny peníze, ale právě podepisovalo se tady na plnou moc a banka nebyla schopna vyčerpat. Takže jsem musel dělat dodatek, zase stojí to peníze. Stojí to peníze a hlavně to stojí čas. Tak, tak. Jo, jo. A tím se celý proces vlastně natahuje, takže chudák ten, co prodává tu nemovitost, zaspěchá na to a říká tak, si, tak. Jak to vyřešíme, jenomže neví, že třeba to bude na plnou moc a že se to třeba všechno o měsíc protáhne. No, no, jo, jo. Je to jako samozřejmě zbytečná práce pak pro nás, jo. A samozřejmě tohle to byl případ, kdy klient si to jako řešil na vlastní pěst, takže... Jasně. A je nějaký termín, kdy je třeba, nebo část roku, kdy banky půjčujou lépe, jednodušeji, třeba víc peněz, člověk dosáhne na ty pravidla třeba na 90% hypotéku, protože je ke konci roku a oni potřebují prodat ty hypotéky. No, je něco takového? Existuje no, to? Nic takového bych řekl, že není, ale jsou obecně jako termíny, kdy vlastně třeba právě ty 90, jak jsi teďka zmínil, tak tam samozřejmě banky, oni dle toho nařízení můžou poskytovat zhruba takových 5% jako celkového objemu těch hypoték. A samozřejmě ty banky to už překračují. Jo, ale oni vlastně vždycky ty objemy dají většinou kvartálně, takže kvartálně vždycky mývají nějaký objem, který můžou jako poskytnout těch 90. A právě třeba jak se stalo na konci roku, tak tam už většinou právě je problém, protože oni to většinou jako v tom už to poskytli měsíci, dávno. Už to jako poskytnou, jo, samozřejmě. Dobře, protože... to je přesně to, na co jsem se právě ptal tady no, tohle, no. Alexi, jakože jestli jsou nějaké období, kdy člověk může narazit, že stejný bankéř mu dá jednou hypotéku a potom mu ji nedá. A to je právě tady tohle, protože už má vyčerpáno a už by byl třeba v průseru a musel by svým šéfům vysvětlovat, anebo by to prostě jeho šéf nepodepsal a je to prostě problém, protože limity jsou vyčerpány. Tak, tak, tak. Dobře. Je ještě něco, co jsme tady nezmínili, co by bylo důležité zmínit, aby posluchači věděli ohledně těch hypoték ze zahraničí? Samozřejmě možná ještě teda jako zmínit, je také důležité, jestli ten klient má třeba dobu určitou, dobu neurčitou. Zaměstnání na dobu určitou. Tak, tak. Potom samozřejmě... Historie u toho zaměstnavatele, jak dlouho tam pracuje třeba? Tak, jo, samozřejmě jsou i vlastně případy, kdy třeba musíme dodávat třeba i předchozí pracovní smlouvy, aha. aby ta banka viděla tu kontinuitu, že ten klient opravdu třeba v tom oboru dělá nebo pracoval předtím, jo. Kontrolují si tady banky, já vím, že jsem na to narazil v zahraničí, teda v Anglii, když jsem si bral hypotéky, že banka chce vidět, že ta akontace, která se skládá pro tu hypotéku, že se tam pozvolně přibývá na tom účtu. Když tam prostě najednou přistane 300 tisíc, tak je to velký problém. Tak ono záleží asi proč třeba by ta banka se vlastně na to koukala, jestli tam ty peníze máš nebo nemáš. Jo? Jestli by to bylo třeba v rámci toho, že by chtěli vidět, že třeba máš těch 10% z té kupní ceny. Ano. Jestli by ano. to bylo kvůli tomu. Ano, ano. Tak ano. Samozřejmě jsou banky, které... popravdě mi se to ještě nestalo, že by ta banka řešila, proč to tam nebo jak to tam tomu klientovi přišlo. Jo? Samozřejmě nesmí to být úvěru. Dalšího. Samozřejmě, jo? Samozřejmě. Tak to určitě ta banka řeší. Ono se ale to v registru objeví. Tak, tak, no. jo. Ale pokud je to třeba nějakého kamaráda nebo někdo z rodiny a prostě tady takhle přišlo tam 500 tisíc, tak nemyslím si, že by s tím měl být problém, jo. Protože oni často, ty banky, prostě chcou jenom vidět, že to tam opravdu je a není to z úvěru. Jo, ale častokrát samozřejmě tady ty věci toho prokazování toho příjmu, nebo teda prokazování těch prostředků na tom účtu se dá obejít. No, v Anglii se třeba banky automaticky ptají, jako to je základ, oni prostě z toho vycházejí, že když tam jsou nějaké peníze na účtu, tak my hned chceme vědět, odkud přišli a potom ten člověk musí dokázat, že ty peníze jsou v pořádku, že se tam nějak akumulovaly. Takže to je takový default, takový základ, jasně, že tohle jasně. banky prostě chtějí. Když to u nás sleduju to tak, že je to až něco, že na ten účet nahlížejí na ty peníze tak, že prostě tam jsou a když je nějaký problém, my chceme vědět, odkud se tam vzali. Spíš je to tak spíš obráceno. Ano, tak to může být. Spíš taková presumpce viny versus presumpce neviny, kdy člověk musí automaticky něco dokazovat, aniž by se na to někdo z začátku ptal. Já když jsem si bral hypotéku před pár lety na nemovitost v Manchesteru,
tak jsem musel ukazovat vlastně peníze, protože nějaké peníze přišly z České republiky z mého účtu, tak odkud se v Česku vzali ty peníze a přeložit třeba výpis účtu, jo? Takže to bylo opravdu hodně, hodně složité, ale nějak jsme přesto přešli a trvalo to týdny, než ta banka najednou akceptovala všechny papíry, pořád si vymýšleli něco nového, odkud ty peníze, proč přes ten účet, proč ne přes tamten, proč to šlo ještě přes jeden anglický účet a ne hned přímo tu, no. Jasně. A přitom šlo o moje účty, jako jo, prostě jenom to bylo jednodušší poslat někde, než někde jinde, to bylo všecko. A jak je to dlouho? Co to bylo? Leden 2018. Jako není to tak dávno právě. Tak ono možná samozřejmě to je nějaký zákon nebo nařízení a samozřejmě řeší se tady praní špinavých peněz. Kecám, 2016 to byl rok, 2016. Jo, takže samozřejmě tady je nějaký zákon o praní špinavých peněz, takže jako věřím tomu, že ty banky taky samozřejmě kontrolují, z čeho ten klient ty peníze má nebo ty příjmy má. Jo, řeší se samozřejmě, co to má za činnost, pokud je to podnikatel a tak dále. Takže... Určitě, to určitě jo. A ještě jedna taková věc, že co se týká, třeba se na mě obracejí lidi a říkají, Adame, chci investovat v Anglii a mám cash, mám hotovost, nepotřebuju hypotéku, pomůžeš mi s tím? Hezky, pozor, pozor, hotovost je daleko horší, než žádat na hypotéku, protože pro finančák. Pro finančák. Tam už banka do toho nezasahuje samozřejmě, protože je to hotově, ty peníze, ale finančák tady tohle strašně řeší. Proběřuje. Prostě odkud se ty peníze vzaly. Když ten člověk žádá o hypotéku, tak musí ukázat spoustu jiných věcí, že je zaměstnaný někde, že vypisy z účtu a tak dále. Takže už je tímhle nějakým způsobem prověřený a není podezřelý, prostě pracuje a má nějakou část peněz. Když najednou přijde někdo s balíkem peněz, podívej, tady mám prostě 3 miliony, je... kupuju si nemovitost, aha, pozor, pozor, tady jsou velké problémy. No, tak to samozřejmě chápu, že jo. Pokud tam přišel klient, který má 30-40 tisíc měsíčně a najednou tam měl 3 miliony v kapse, tak je to divný, že pokud jo. Má třeba 4 děti, tak jo. To... jo. Přesně. Tak to chápu. My za sebou máme tady nápis Living for You Reality. Je to realitní společnost, kde jsou kolegové, s kterými spolupracujeme. Alex taky spolupracuje s realitní společností Living for You. A proto za náma tady ten nápis. Sedíme teďka v kanceláři. Já mám kancelář hned tady vedle. Jestli sleduješ můj Instagram nebo Facebook Stories, tak jsem tam udělám nějaký záběr z 11. patra tady z M paláce. Krásný výhled na Brno, dneska teda vůbec, protože je mlha, je škaredě a už se blíží zima, takže dneska o ničem. Dneska se mi sem nechtělo za tebe. Dneska se ti nechtělo, že? Já jsem si říkal, možná budu natáčet sám, no. Dobrý. Alexi, díky moc za dnešní natáčení, za to, že jsme mohli přiblížit tady toto téma, které začíná být víc a víc zajímavé. A to hlavně z toho důvodu, že se na mě obrátilo několik lidí, protože jsem nabídl tuhle službu, že jsem schopný zajistit nemovitost na dálku pro lidi Čechy žijící v zahraničí. Takže jsem rád, že jsme tohle téma rozebrali. Když někdo je teďka v zahraničí, seš v zahraničí, posloucháš, tak je dost možné, že s Alexem budeme řešit tvoji hypotéku, pokud máš zájem koupit nemovitost tady v České republice na investici, tak aby ti krásně vydělávala třeba na důchod, nebo chceš extra zdroj příjmu, a nebo chceš prostě jenom čistě ochránit svoje finance proti inflaci. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, vlož tam svůj e-mail a budeš mít ode mě ty nejnovější informace ze světa investování do nemovitostí, nějaké neveřejné nabídky nemovitostí. Budeš vědět o těchto podcastech, tématech, které tady řešíme, jako třeba dneska s Alexem a hypotéky na dálku a dalších kupa věcí. Takže bohatydikyrealitam.cz. A teďka se s tebou loučíme. Díky za sledování tohohle videa až úplně do samotného závěru. A díky Alexi, že jsi tady dneska přišel. Já taky děkuji, Adame. Mějte se. Ahoj.